Dobrý den, vítám vás u své přednášky na téma protizánětlivé a analgetické působení vlastností a kombinací kanabidiolu a biopeptidického komplexu u produktu Larenz. Je to trošičku změna, že najednou se vyjadřuji k něčemu, co souvisí s kosmetikou, ale nebojte se, nebudu zabíhat do kosmetiky, budu se snažit vysvětlovat efekty, které přináší v rámci i léčby různých onemocnění kůže, kombinace biopeptidického komplexu, kanabidiolu a případně, případně konopného oleje. Je potřeba si uvědomit, že tato trojkombinace může mít velmi zajímavý efekt. Je to efekt, kterému se říká synergický, to znamená, že ty složky navzájem se posilují ve svém působení, a můžou mít vlastně v rámci organismu e, vlastně samostatně jiné působení a společně daleko širší působení. To znamená, není to součet těch vlastností, ale může to být násobení. Já se to pokusím vysvětlit na různých příkladech. Samostatně jednotlivé složky jako biopeptidický komplex, kanabidiol i konopný olej mají své jednotlivé účinky v rámci lidského organismu. Můžou působit slabě, protizánětlivě, můžou působit klumivě, můžou působit harmonizačně. Ale když je zároveň spojíte dohromady, tak se některé složky toho jejich působení, které jsou třeba velmi slabé, můžou výrazně zesílit posílit a násobit. To znamená, že ten synergický efekt znamená, že vlastně tou vzájemnou kombinací zesilují se ty účinky, které by třeba byly velmi slabé a to působení je daleko širší, daleko to spektrum těch efektů je daleko širší. Do všech produktů kanavy by Lawrence jako nové značky jsou nově přidávané tři základní složky, které jsou ve všech těch produktech a k ním se potom přidávají další. Ale ve všech těch produktech je vždycky biopeptidický komplex s peptidy z rybího kolagenu, kanabidiol v rámci koncentrace až 100 mg na produkt a potom je tam biokonopný olej. To znamená, o všech těch třech složkách budeme dneska mluvit a když si projdete ty základní jednotlivé krémy, které jsou součástí nového, nového spektra výrobků kanavy by Larence, tak je to například tervitalizační a chladivý gel. Vidíte zase biopeptidický konkles, kanabidiol, konopný olej a potom se k tomu přidává alantoin, může tam být, může tam být mentol, může tam být esenciální eukalyptový olej, ale ta složka, ta trojkombinace tam je přítomná. Stejně tak se to týká, stejně tak se to týká relaxačního balzámu. Zase biopsichetický komplex, kanabidiol 100 mg, konopný olej, a k tomu se přidává extrakt z čili papriček, extrakt z ženšenu, extrakt z černého pepře a podobně. Tady to je samozřejmě mírně již hřejivý účinek, který má jak aktivační, tonizační efekt, tak i relaxační, protože víme, že v rámci prohřívání například unavených svalů může dojít i k jejich uh, odpočinku a jejich relaxaci a jejich uvolnění. Stejně tak máme, stejně tak máme zahřívací gel, uh, který má zase tu složku biopeptidickou, složku kanabidiolu a konopného oleje a zároveň je tam, uh, jsou tam dva extrakty čili papriček s kapsaicínem, je tam, je tam extra z a e, ten efekt je silně hřejivý. To znamená, oproti tomu předchozímu je tam výrazně posílená ta prohřívací složka a používá se třeba v rámci lokálních některých zranění, svalových naraženin, případně bolestivých nějakých natažení a podobně. Tam to samozřejmě má velmi důležitý efekt. Většinou se používá lokálně. To znamená, používá se na určité místo. No a potom můžete mít e, Cannabis by Lawrence, produkt, který se používá pro citlivou pokožku a to je proto, protože potřebujeme sklidnění třeba té alergické pokožky nebo pokožky, která je podrážděná z důvodu, z důvodu třeba nepříjemného počasí nebo v rámci, v rámci nepříjemného, nepříjemného, životního prostředí, v kterým se ten člověk vyskytuje. A zase je tam ta složka biopeptidického komplexu, kanabidiolu a konopného oleje a k tomu je přidaný třeba avokádový olej, je tam přidaný extrakt z kaštanu, extrakt arniky, jako ty Sklidňující a bych řekl ulevující složky. Proč tomu tak je a proč se tyhle tři složky přidávají, tak se budu snažit vysvětlit v rámci toho dnešního povídání. To znamená, budeme se zaměřit na synergický efekt těch tří základních složek, jak tam působí, proč se tam přidávají a proč vlastně vznikla ta kombinace těchto tří složek směrem ke kosmetickému spektru produktů v rámci, v rámci valu. Ty tři základní složky, které působí v součinnosti, v takzvané synergii, nebo entourage efektu, jak se někdy říká, tak jsou konopný olej, potom je tam biopeptidický komplex a potom je tam CBD, neboli kanabidiol. Ten konopný olej je protizánětlivý, Budeme se povídat o jeho jednotlivých a důležitých složkách. Biopeptidický komplex zase protizánětlivý, hojivý, podporující imunitu a CBD jako sklidňující a uvolňující složka, podpora léčby bolesti a podobně dohromady vytváří komplex, který se navzájem posiluje a podporuje. Říkal jsem, že první složkou je konopný olej. U konopného oleje potřeba zdůraznit dvě věci. Za prvé složení toho oleje jako celku, to znamená zastoupení tzv. nenasycených, nasycených a polinenasycených masných kyselin. Víme, že ten konopný olej je velmi zajímavý díky tomu, že má vysoký obsah tzv. polinenasycených masných kyselin a má poměrně vysoký obsah tzv. omega-3 masných kyselin, které patří do té skupiny polinenasycených. A ten vzájemný poměr omega 3 a omega 6 je velmi zajímavý, je 1 k 3, což je e, vnímáno jako velmi pozitivní, protože pokud je ten poměr omega 3 a omega 6 menší než 1 k 5, tak je tam prokazatelně protizánitlivé působení. Když se podíváte na tabulku složení konopného oleje, tak tam máte jednotlivé ty složky popsány. Já bych jenom upozornil na to, že ten obsah těch polynenasycených je. Skoro k 80%. Potom je tam kolem 14% těch mononenasycených, které my známe, například z olivového oleje, takzvanou kyselnou olejovou, a těch nasycených, které jsou vnímány jako rizikovější, na druhou stranu oni uh, jsou rizikovější pouze ve vyšší množství, ale pokud je jich takhle málo, tak ten negativní efekt na zdraví je minimální, tak oni mají důležitý efekt v tom, že ten olej má jakousi strukturu a není úplně uh, velmi řídký, protože ty nasycené masné kyseliny dávají těm olejům jakousi hustotu a jakousi, jakousi texturu a strukturu. Takže i ten obsah těch nasycených masných kyselin je potřebný. Konopní olej jako takový, kromě toho, že obsahuje ty polynasycené masné kyseliny, tak obsahuje ještě jednu velmi důležitou složku a to je kyselina gamalinovénová, což je sice kyselina, která se řadí z hlediska struktury do skupiny omega-6 masných kyselin, ale z hlediska působení na lidské zdraví je spíše zřazena do skupiny omega-3. To je dáno tím, že ona má velmi silné protizánětlivé účinky. Dokonce má e, takové účinky, že se využívá například u diabetiků nebo u lidí s cukrovkou v rámci podpůrné léčby některých doprovodných onemocnění toho diabetu, jako je například e, polyneuropatie, což je onemocnění, kdy odumírají periferní nervy, zejména na nohou a potom z toho může vzniknout až problém, který se nazývá diabetická noha a celkově nebo syndrom diabetické nohy. A celkově ta kesena gamma-linolénová je zajímavá i z hlediska léčby některých o nemocnění kůže, jako je třeba systémová sklerodermie, případně psoriáza neboli lupenka, případně léčby některých exémů. To znamená, je celkem logické, že ten konopný olej je přidáván do kosmetiky, která by měla mít buď tlumivý nebo harmonizační efekt na pokožku, právě z důvodu toho, že on sám o sobě díky obsahu té kyseliny gamma-linolénové má velmi pozitivní efekt na pokožku a na kůži jako takovou. Dalším důležitým efektem je i jeho protizánitlivé působení právě díky obsahu kyseliny gamma protože my jsme kdysi mluvili v rámci revikulu o tom, že ty masné kyseliny v rybím oleji, ta EPA a DHA, jsou součástí takového spektra látek, jejíž výsledkem jsou protizánětlivé složky, takzvané tromboxány, leukotrieny a prostaglandíny. A tyhle ty různé řady vlastně metabolické a biochemické, které jsou výsledkem vlastně metabolismu těch masných kyselin, tak mají různé působení a rozdělují se do různých skupin. Tak tady jenom chci upozornit, že ty tuky z morských ryb vytváří ekozanoidy pátého, páté skupiny nebo pátého stupně, kdežto ta gamma linolénová třetího stupně. To znamená, je to vlastně opět ten synergický efekt, kdy oni každý zvlášť vlastně působí jenom jedním směrem, kdežto společně jsou schopni vytvořit daleko širší, daleko širší působení. To znamená, určitě není Chyba v rámci i třeba podpory zdraví, kombinovat, kombinovat ten konopný olej, ať už ve formě oleje v rámci kanavy nebo ve formě, ve formě produktů Larence s revikolem jako zdrojem těch EPA a DHA, které mají taky velmi silné protizánětlivé účinky. A není to pouze proti vnitřnímu zánětu, ale je to působení i proti zánětu třeba na kůži a na pokožce. Druhou důležitou složkou v rámci kanavy uh, Baji je složka peptidová nebo biopeptidického komplexu. Je potřeba znova a znova připomínat, co to vlastně jsou peptidy. Peptidy jsou krátké úseky aminokyselin, které mají spoustu působení v rámci lidského organismu. Jsou to Působení směrem k přepravní funkci, to znamená, váží na sebe některé látky a dopravuje na konkrétní místo. Můžou mít vliv signální, to znamená, spouští v rámci organismu některé důležité reakce nebo informují v rámci, v rámci různých metabolických pochodů ten organismus o něčem, co probíhá. Případně můžou mít relaxační účinky, to znamená, sklidňují nebo uvolňují svaly, případně blokují nadměrné impulzy nervových buněk. Peptidy dělíme podle množství aminokyselin neboli těch jednotlivých korálků v rámci toho, jak je to navlečeno vlastně v rámci toho jednotlivého řetězce, tak dělíme podle toho zastoupení jednotlivých aminokyselin. Ty peptidy do deseti aminokyselin spojených za sebou se nazývají oligopeptidy. Pokud je jich tam více, tak jsou to takzvané polypeptidy. V rámci různých metabolických pochodů v organismu dochází k jejich modifikaci a v rámci té modifikace se vlastně oni připravují na to, jakou budou mít výslednou funkci v rámci celého organismu. Co je důležité, dneska se ukazuje, že peptidy, kromě jiného, mají i velmi silné antibakteriální, antivirotické účinky. A dokonce se uvažuje o tom, že peptidická léčba by mohla v budoucnu nahradit léčbu antibiotiky, protože na rozdíl od antibiotik, kde ty bakterie si vytváří zvanou rezistenci, tak u těch peptidů ta rezistence zatím nikdy nebyla popsána. Druhá věc je, která je velmi zajímavá: ty peptidy jsou natolik malé, že dochá, dokáží procházet nejenom v rámci trávicího traktu a v rámci sliznic, a dokáží procházet i skrz kůže, a skrz kůži do organismu a dokáží vlastně procházet i ve formě třeba gelu, namazaného na pokožku do vnitřních tkání a dovnitř toho organismu, což je obrovská výhoda, protože někdy máte prostě problém, jak dostat tu konkrétní složku do té cílové tkáně a pokud ta molekula je dostatečně malá, tak má obrovskou výhodu v tom, že vlastně se nikdy nezastaví a projde celým organismem. Mimo jiné takovým důležitým peptidem je třeba adrenalin, což je velmi důležitá látka, která když se vystresujeme, tak se uvolní z nadledvinek a ty nadledvinky se pruce, v rámci stresu pruce zmáčknou a okamžitě vlastně dojde k reakci organismu právě proto, že ten adrenalin jako malinká molekula dokáže prolítnout strašně rychle celým organismem, když se nám okamžitě zvedne tepová frekvence, okamžitě začneme rychleji dýchat a podobně. To znamená, tady je ten krátký krásný případ, že ty peptidy díky té své malé velikosti dokáží procházet celým organismem zcela bez zastavení a vlastně dokáží projít ať už z hlediska povrchu dovnitř, tak i zevnitř směrem, zem, zevnitř směrem na povrch. To se potom samozřejmě využívá nejenom v kosmetickém průmyslu, ale víme, že vlastně můžeme ty peptidy jak konzumovat, jako ve formě tekutin, jako různé biopeptidické a bio, na biopeptidy a bohaté nápoje, zase, v rámci některých našich produktů, anebo naopak je můžete podávat ve formě třeba sypaného produktu, můžete je podávat i v formě, podávat i v formě třeba spreje na sliznici, můžete je podávat i ve formě krému. Je jenom otázka, kde vlastně ta cílová tkáně, jestli je spíše u povrchu nebo je spíše uvnitř. Co je důležité, je to, že ty peptidy vlastně jsou výsledkem a, genetické informace. A, někdy je trošku jakoby představa, že ty peptidy jsou jakési bílkoviny, které někde v tom organismu vputují. Není tomu tak. A, veškerá naše genetická informace je na tzv. DNA, neboli deoxyrypulnukleové kyselině, která je v chromozomech. A když ta kyselina potřebuje, nebo když ten organismus potřebuje z té kyseliny získat nějakou informaci, tak informace se právě přepíše do toho peptidu. To znamená, ten peptid jako takový může být informací o struktuře vlasu, může to být informace o tvorbě některých látek, může to být informace i třeba o barvě očí, je to úplně jedno. Vlastně veškeré, veškeré, informace v rámci celého našeho organismu se v prvním kroku přepíší do sekvence aminokleslin neboli peptidů. Pokud ten peptid následně zůstane jako účinná složka, to znamená sám o sobě vykonává nějakou funkci, nebo jestli je aktivační složkou pro spuštění nějakých jiných pochodů, to už je věc druhá, ale vždycky, vždycky Vlastně přepisem té informace z té DNA je výsledný peptid, a ten následně pouze buď se stane účinnou látkou sám o sobě, nebo spustí další, další metabolické pochody. Proto jsou vlastně ty peptidy tak důležité a proto se o nich tolik mluví. Oni mají zároveň samozřejmě funkci jak tu strukturální, informační, tak třeba i funkci ochranou. Mluvil jsem o antibiotických a antibakteriálních působení. To znamená, Můžou řídit celý organismus, ale zároveň ho můžou chránit, můžou aktivovat například hojící procesy, můžou spouštět mechanismy, které umožňují hojení, můžou spouštět procesy, které umožňují uh, odhojit třeba naopak něco, co bylo k tomu organismu připojeno a nebylo to imunitně kompatibilní, mu spouští například i proti reakci, proti virům, proti bakteriím, nebo sami o sobě jsou účinné. Nebo důležitým peptidem může být například inzulín. Tady vidíte případ, že inzulín jako peptid umožňuje trávení a přechod glukózy z krve do cílových buněk. To znamená, je zásadní složkou metabolických pochodů buňce a podobně. To znamená, ty peptidy jako takové jsou opravdu velmi pestré a my známe, a zaměřujeme se na tzv. biopeptidický komplex, což je zase skupina peptidů neboli krátkých bílkovin, krátkých úseků bílkovin, které mají původ v kolagenu a v rybích kůžích. A zjistilo se, že ten kolagen a jeho nebo ten kolagen provádí, provázející peptidy můžou mít velmi zajímavé zdravotní efekty. Například v tom prvotním to byla léčba některých, některých jezev nebo popálenin v rámci, v rámci léčby třeba malých dětí, kde se používala kůže stylápí, která se přikládala na ty rány, které se potom vyhojily vlastně bez jezev. Najednou se ukázalo, že velmi podobné peptidy a, a kolagenové bílkoviny jsou součástí kůží ostatních ryb, takže dneska třeba ten biopeptidický komplex se získává z toho stolobika, z amura nebo z lososa atlantského, to znamená daleko běžnějších ryb. A tím pádem vlastně je Možnost využití a jeho získávání daleko širší. A díky tomu se vlastně otevřela další obrovská skupina působení, která se předtím nepředpokládala. Začínali jsme v rámci léčby jizev, začínali jsme v rámci hojení kůže, ale ukázalo se, že ty peptidy získávané z těch rybých kůží mají třeba vliv antivirotický, že mají vliv třeba i na. Uh, Strukturální tvorbu kolagenu, to znamená, vrací vlastně pružnost té pokožce a zároveň může podporovat výrazným způsobem i imunitní bariéru, to znamená, ochráňujete organismus proti pronikání některých velmi rizikových, velmi rizikových komponent. Ty biopeptidy rybího kolagenu jsou zkoumány poměrně dlouho a vlastně primárně byly sledovány z hlediska obnovy funkce organismu, v rámci obnovy funkce kůže v organismu a obnovu bílkovin, které jsou součástí kůže, zejména kolagenu a elastinu, kdy se ukázalo, že tyto peptidy a kolagenní štěpy jsou střebatelné až 98% a můžou působit na tu pokožku regeneračně, další důležitý efekt zabraňují zánětu v rámci té pokožky, nebo tlumí ten zánět a můžou mít i tlumící efekt z hlediska bolestivosti. Zpomalují i proces stárnutí a zvyšují odolnost organismu. To znamená, to působení je daleko širší, i když samozřejmě nejprve byl sledován ten efekt na tu pokožku jako celek. Biopeptidy rybího kolagenu kromě toho mají ten účinek nejenom Řekla, regenerační, ale podle posledních výzkumů mají zásadní vliv i na imunitu. A to je proto, protože na sliznicích a to nejenom uvnitř organismu, ale i na pokožce vytváří takové speciální ochranné vrstvy. Ty látky se nazývají kolektíny, což jsou látky, které jsou schopné navázat se na povrch různých mikroorganismů a zpomalovat, případně blokovat jejich pohyb a pronikání do organismu. Což je samozřejmě velmi důležité, protože imunitní systém vždycky potřebuje určitý čas na tu reakci. A když vy dokážete zpomalit pohyb vlastně těch mikroorganismů, ať už jsou to viry nebo jsou to bakterie, to znamená, zpomalíte schopnost infikovat ten organismus, tak dáváte šanci tomu organismu dostatečně včas zareagovat. To znamená, že vlastně vy včas naaktivujete ty imunitní buňky, aby se dostali tam, kam byla potřeba, v dostatečně brzkém čase a zároveň bráníte tomu, aby, ten, aby ta bakterie nebo ten virus nebo jakýkoliv jiný mikroorganismus, může to být i kvasinka, pronikaly rychle do toho organismu a způsobili tu extrémní infekci to je, bych řekl, věc, která dříve nebyla úplně jasná a proto se vlastně dneska o těch peptidech mluví jako o náhrad, možné náhradě antibiotik, protože pokud by dokázali označovat ty mikroorganismy tak, aby ty imunitní buňky je rychle poznaly, a rychle proti ním zapůsobili, rychle je zlikvidovali, tak je to něco, co je velmi důležité, protože to vlastně zpřesňuje tu reakci a hlavně zrychluje odpověď toho imunitního systému, takže k té infekci vůbec nemusí dojít. To znamená, my vlastně zasáhneme už do toho prvního kroku, kde vlastně zabráníme vůbec tomu, aby ten infekční materiál se dostal do do toho organismu a začal tam negativně působit. Díky tomu, že vlastně označíme ten mikroorganismus a zároveň zpomalíme jeho pohyb tak, aby následně ten organismus měl čas zareagovat dostatečně rychle a dostatečně intenzivně. Není to pouhá teorie. Dneska jsou popsány blokační reakce například na mikroorganismus typu Streptococcus a galaxie nebo Euromonas hydrofila, což jsou mikroorganismy, které jsou schopné vyvolat v organismu poměrně velké infekce a můžou způsobit poměrně velké zdravotní komplikace. To znamená, pokud já použiju ten biopeptidický komplex v rámci ochrany pokožky, tak mimo jiné chráním tu pokožku právě proti tomu, aby tam docházelo poškozování průchodu mikroorganismu dovnitř a zároveň můžu způsobit i to, že když už ten nějaký mikroorganismus se na tu povrchu toho těla dostane, tak ten biopeptidický komplex vytvoří díky těm kolektínům vlastně jakousi záchrannou strukturu, která zbrzdí pohyb toho mikroorganismu a zbrzdí pronikání, včas ho označí a ten imunitní systém má dostatečně času na to, aby zareagoval nejenom rychle, ale zároveň přesně. Třetí důležitá složka, která vytváří ten synergický efekt v rámci Canavi by Larence, je CBD, neboli kanabidiol, což je látka, která je získávaná z konopí a je součástí širokého spektra kanabinoidů, kam patří například i CBN nebo CBG. Tady se použije CBD kanabidiol jako látka, která je poměrně dobře proskoumaná z hlediska jejího vlivu na tlumení bolestivosti a na případné další protizánitlivé účinky. To znamená, opět je to ten efekt, řekl, tlumový, tlumový a podpůrný z hlediska omezení, omezení bolestivosti. Je potřeba si uvědomit, že kanabinoidy jsou látky, které jsou získávány z konopí a jsou v rámci našeho organismu velmi podobné tzv. endokannabinoidům, což jsou látky, které vytváří náš vlastní organismus. Tyto látky se v rámci působení uvnitř organismu váží na tzv. endokannabinoidní receptory a tyto receptory následně spouští některé důležité reakce, například schopnost učení, nebo mají vliv třeba na chůzi, na schopnost soustředit se, zapamatovat si, ovlivňují třeba naší schopnost spánku a podobně. To znamená, my tím, že přidáváme to CBD, jehož původ je v konopí, což je kanabinoid, tak vlastně spouštíme v tom organismu něco, co tam je běžně přítomno, a my pouze vlastně využíváme přirozeného stavu v rámci organismu, kdy na ten endokanabiodní receptor navážeme to CBD, a to CBD potom spustí v rámci toho organismu například proces, který snižuje bolestivost určitého zranění nebo naopak tonizuje, tonizuje pokožku nebo naopak uvolňuje, uvolňuje přetížené svaly. To znamená, my využíváme něčeho, co ten organismus přirozeně umí. Využíváme něčeho, co je běžně v tom organismu používáno. Akorát vlastně přidáme e, látku, která je velmi příbuzná tomu původnímu endokannabinoidnímu e, působku a my ho použijeme jako jehož zdrojem bude konopí a je to e, kanabinoid který se zkracuje jako CBD a ten vlastně nahradí to, co to organizmu je běžně přítomno a zesílí to případné působení. Proč zrovna CBD? Proč zrovna kanabidiol? No, protože on má jednu z nejsilnějších antioxidačních působení. To znamená, je to látka, která působí proti volným radikálům. A když se bude, bavíme o volných radikálech, tak první působení volných radikálů je předčasné stárnutí. A kde se předčasné stárnutí nejdříve projeví? No na pokožce. To znamená, Účinek CBD je mimo jiné právě v tom, protože působí proti předčasnému stárnutí, protože má tu antioxidační schopnost, to znamená, je schopen na sebe navázat volné radikály, vyblokovat je, aby nepoškozovali ten organismus, aby nepoškozovali tu pokožku, aby nestartovali předčasné stárnutí a zároveň jeho velmi důležitým efektem je i omezování zánětu, to znamená protizánětlivé působení. To znamená zjednodušeně řečeno, když si například když se třeba spálíte, to znamená, vyvoláte... Popálením toho, té pokožky zánětlivou reakci, protože ten zánět musí chránit ten organismus proti pronikání e, mikroorganismů, které by případně přes tu spálení do toho organismu pronikly, tak to CBD vlastně blokuje to, aby ten zánět se rozšířil příliš intenzivně do příliš velké plochy a třeba způsobil třeba až anafylaktický šok, nebo kdyby způsobil třeba šok jako takový, což je z hlediska medicín velmi důležité, protože šoková šokové působení nebo působení šoku je bráno jako velmi rizikové a je to zmiňováno v rámci různých zranění i popálení jako velmi nebezpečný vedlejší efekt. To znamená, to CBD vlastně brání spuštění šoku, to znamená, zabraňuje tomu, aby ten, ta zánětlivá reakce byla příliš, příliš silná. Stejně jako ostatní kanabinoidy je CBD vlastně spouštěčem. Je potřeba si uvědomit, že vlastně je něco jako klíč a ten endokannabinoidní receptor je zámek. A vlastně, když ten klíč se trefí do toho zámku, tak spustí, spustí to reakci v rámci organismu. Ať už je to například uvolnění těch e, svalů, které jsou, které jsou příliš stuhlé, nebo které jsou přetížené, nebo které jsou dokonce třeba zraněné, tak to je ten efekt vlastně toho, klíče a toho zámku, který se dost často popisuje a je to součástí vlastně toho, jak ten endokanabioidní systém v rámci lidského organismu funguje. Je potřeba si uvědomit, že smyslem toho endokanabioidního systému v lidském organismu je udržování něčeho, čemu se říká homeostáza, neboli stálost vnitřního prostředí. A ty endokanabioidní receptory jsou vlastně takový místy, kam se vychytávají ty důležité působky, ať už jsou to enkefalíny, ať už jsou to endorfíny nebo další endokanabioidní látky, které umožňují v rámci toho organismu fungování e, těch složek, ať už hlediska fungování mozku, tak podle nejnovějších výzkumů mají zásadní vliv třeba i na imunitu. To jsou ty, že máme vlastně dva typy receptorů, ten CB1 receptory, ty jsou součástí zejména působení na mozek, na schopnost učit se a zapamatovat si. A potom jsou ty CB2 receptory. A to jsou naopak receptory, které jsou hodně spojovány s imunitním systémem. To znamená, když my jsme schopni na tyto oba receptory působit, Díky tomu, že budeme mít různé druhy kanabinoidů, které budeme přidávat z vněžku, tak jsme schopni například zlepšovat schopnost učit se v některých případech, nebo naopak v případě toho CBD, aktivovat ty CB2 receptory, ty následně spustí uvolnění toho svalového tonu, spustí protibolestivostní působení a díky tomu vlastně my můžeme cítit uvolnění a snížení bolestivosti jako takové. CBD patří do skupiny kanabinoidů, které se ukazují, že můžou mít spoustu dalších působení, nejenom z hlediska pokožky a bolestivosti a zánětu, ale může mít docela působení i na některá zánětlivá onemocnění, která si mimo jiné projevují i na pokožce. Víme, že velmi problematickým onemocním je třeba lupenka nebo psoriáza, může to být i revmatoidní artritída, což jsou všechno tzv. autoimunitní onemocnění. A zase příčinou těchto autoimunitních onemocnění je vlastně zesílené působení vlastního organismu proti vlastní tkáni a tam se ukazuje, že by ty kanabinoidy mohly mít velmi pozitivní účinek právě v tom tlumení vlastně té velmi silné reakce. A vlastně je to způsob, kdy my nahrazujeme to, co v tom organismu chybí, přirozeným zdrojem z což je v tomto případě, jsou ty v tomto případě kanabinoidy získané, získané z konopí ukazuje se i to, že ten potenciál může být daleko daleko širší a že to původní vnímání vlastně těch CB1 CB2 receptorů a působení na lidské zdraví může být daleko daleko širší. Ty CB1 receptory například odpovídají mimo jiné na, za regulaci chuti k jídlu a odpovídají například i na zpracování emocí a zapaměť, což je docela zajímavé, že to jsou tak rozdílné složky a ta regulace chuti k jídlu je třeba velmi důležitá u některých onemocnění, kdy potřebujeme toho pacienta dobře vyživit. A když ten pacient trpí nechutenstvím, tak to může být z hlediska léčby některých onemocnění až fatální, protože když ten organismus nejste schopni dostatečně dobře vyživit, tak on se nehojí, on neregeneruje. On třeba po těžké operaci se dostává naopak do katabolické fáze, to znamená, ten organismus místo, aby se hojil, tak naopak se zhoršuje jeho zdravotní stav. A ta příčina může být právě v tom, že je nedostatečné množství látek, které by mohly ten organismus obnovovat, stavět, regenerovat, a příčina může být právě v tom nechutenství. To znamená, to působení těch kanabinoidních receptorů v rámci lidského organismu a vlastně působení těch kanabinoidů, které se naváží na ty receptory, je daleko širší. Není to pouze bolest, není to pouze uvolnění, ale může to být právě i taková věc, která je, je problematická u obézních pacientů, neboli chuť k ale může to být naopak velmi problematické u pacientů po těžkých operacích, kde ta nechuť k může být, co potom může v výsledku vést tomu, že ten pacient není schopen se vyléčit a může to vést až k tomu, že vlastně buď zůstane ve stavu, kdy není schopen se sám o sebe postarat, nebo může to skončit ještě daleko hůř. Naopak ty CB dva receptory, na rozdíl od těch CB jedna receptorů, které odpovídají spíše za fungování mozku a schopnost učit se a zapamatovat si, mají základní efekt hlediska imunitního systému. A zase, není to tak, že by pouze aktivovali ten imunitní systém. Oni mají daleko širší působení. Oni vlastně normalizují nebo harmonizují fungování toho imunitního systému. To znamená, dobře aktivují imunitní systém proti virům a bakteriím. To znamená, aktivují ten imunitní systém, aby byl dostatečně rychlý, dostatečně přesný a zároveň blokují negativní působení imunitního systému proti vlastním buňkám. To je ten problém, kdy vlastně máte lupenku nebo psoriázu a kdy vlastně ten organismus, když je příliš vybuzený, tak dochází k tomu, že se ta kůže daleko více ohlupuje, že to je horké, že to praská do hloubky ta kůže a v podstatě je to reakce vlastního imunitního systému proti vlastním buňkám. Velmi podobné je to u reumatoidní artritidy. Ty klouby jsou velké, jsou oteklé, jsou bolestivé a ty CB2 receptory můžou díky působení kanabinoidů nebo endokanabinoidů můžou způsobit to, že vlastně ta reakce nebude tak silná, že se vlastně dostane do úrovně, kde ta psoriáza nebo ta loupenka nebude tak výrazná, že ta reumatoidní artitia nebude tak výrazná. To znamená, ten efekt je daleko, daleko zajímavější spíše v té harmonizaci. Zase jsme u té homeostázy, ustálosti a správného fungování toho vnitřního prostředí. Ta harmonizace je velmi důležitá a z tohoto pohledu vlastně ten, to CBD jako kanabidiol je velmi zajímavé právě z důvodu možného zlepšení správného fungování toho vnitřního prostředí. Když se podíváme, jaký je terapeutický potenciál CBD, tak je obrovský, obrovský široký a souvisí to právě s tím, že se váže jak na ty CB1 receptory, tak na ty CB2. Ty CB1 receptory eh, mají vztah například k epilepsii, k roztroušené skleróze, Parkinsonově chorobě a dalším. Eh, Když to ty CB2 receptory souvisí s artritidou, s lupenkou, eh, s chronickou a neuropatickou bolestivostí a s středníma onemocněníma zánitlivého typu, jako třeba i třeba koronová choroba jako taková. To znamená, to působení je daleko širší a ten efekt je v té, harmonizaci. To znamená ochrana kůže proti pronikání spoustě biopeptidickým komplexem a zároveň Vlastně podpora regeneračních schopností té pokožky, která může být poškozená jak z hlediska věku, jako předčasným stárnutím nebo stárnutím jako takovým, tak i z hlediska zranění, ta kombinace biopeptidického komplexu, kanabidiolu a konopného oleje, protože to zase taky se na gamalinolénová je zajímavá z hlediska toho, že působí vlastně regeneračně a protizánětlivě a brání tomu velkému uh, zánětlivému poškození pokožky. Ten biopeptidický komplex startuje tvorbu kolagenu, Díky tomu, že proniká, vlastně díky tomu, že jsou to peptidy do hlubších vrstev kůže a startuje tvorbu kolagenu v těch fibroblastech. A, a ten kanabidiol vlastně přes ty CB1, CB2 receptory harmonizuje to fungování toho organismu jako celku, to znamená blokuje přehnané reakce a naopak aktivuje utlumené reakce v rámci imunitního systému, takže to se to dostává do, do správné rovnováhy. Z toho pohledu má velký smysl právě tyhle tři složky přidávat, přidávat do krému a do gelů, které jsou používány na pokožku právě z důvodu toho, že peptidy jsou velmi malé, projeniknout do hloubky, zároveň CBD má tlumivý, ale i, ale i Aktivační efekt z hlediska ochrany pokožky a zároveň uh, přes ty CB2 receptory je schopen tlumit bolestivost té pokožky z hlediska třeba poškození nebo uh, bolestivosti svalů, z hlediska přetrénování a podobně. A konopní olej díky kyselině gamalinolénové má zase ten protizánětlivý účinek. To znamená, dohromady to je komplex složek, které mají harmonizační, Protizánětlivý a sklidňující účinek na pokožku, zároveň zvyšují její ochranu proti volným radikálům, to znamená zabraňují předčasnému stárnutí, zabraňují pronikání látek, které by mohly poškodit ten organismus, ať už jsou to viry, ať už jsou to bakterie, nebo přímo ty volné radikály, protože jak ten konopný olej, tak ten biopeptidický komplex jsou velmi silné antioxidanty a díky tomu společně můžou při přidání dalších složek působit. Velmi pozitivně na zdraví nejenom té pokožky, ale i těch svalů, které jsou pod tou pokožkou. Dá se předpokládat daleko hlubší působení, ne pouze na povrchu. A díky tomu, že ty biopeptidické komplexy jsou relativně malé, tak můžou pronikat relativně hluboko a díky tomu vlastně to působení uh, z hlediska, z hlediska organismu není pouze na pokožku, ale třeba na hluboké svaly. A díky tomu vlastně můžeme, můžeme, třeba zlepšovat i regeneraci poškozených svalů, svalů, které jsou třeba po nějakém zranění a podobně. To znamená, to působení je právě v té synergii, kdy se navzájem podporují ty jednotlivé složky. Já děkuji za pozornost. Jsem moc rád, že jsme mohli tuhle přednášku spolu tady uh, prožít a spolu tady na ní být. Bohužel na tuhle přednášku nebude zatím navazovat online chat. Předpokládáme, že proběhne v někdy v pozdější době, asi tak za tři týdny, pokud to bude tak, tak budu rád, když se nad tím online chatu spolu potkáme. Zatím se těšte příští týden, příští týden máme další přednášku, ta se bude týkat příno, kanabinoidů a bude zaměřená na jednotlivé druhy kanabinoidů z hlediska působení na lidský organismus. Zatím děkuji za pozornost a budu se těšit ať už tady v rámci online chatu nebo na nějakých přednáškách, že se spolu potkáme. Děkuji moc.